V jednom z minulých rozhovorů jsme řešili znásilnění. Rozhovor jsme zakončili slovy, že statisticky je falešných obvinění, nebo křivých obvinění, daleko víc než reálných znásilnění. Jak by měla ta strana, která je křivě obviněna v rámci trestního řízení, postupovat, aby spíše si pomohla, než aby si uškodila? Jak tedy postupovat po křivém obvinění z násilnění? Tak křivé obvinění jako takové, naše justice bohužel musím konstatovat, že nemá tenhle ten paragraf zrovna moc v lásce, protože když jsem obviněný ze znásilnění konkrétně, nebo ne já, ale někdokoliv, tak v podstatě to musím samozřejmě dokázat. Jo. Důkaz to je lékařské vyšetření, DNA testy, ať už zpoza nechtu, nebo z oblečení, nebo se všech věcí, které se kolem naskytly, z vypovědi svědků případných a podobně. To znamená, že tam je to relativně jednoduchší, než křivo obvinění jiných trestných činů. Jasně, ale mě napadlo spíš tak teďka, jak tě poslouchám, ono ano, může být křivé obvinění ve znásilnění, že k tomu aktu došlo a nedošlo. Ale ono mohlo dojít k aktu, který původně byl dobrovolný, ale z nějakého důvodu si potom dotyčná vymyslela, že šlo o znásilnění. Jak postupovat v téhle situaci, když to mé DNA je v ní? Nebo jak se chovat před tím orgánem? Tvé DNA, tak záleží na samozřejmě znaleckém postupu lékaře, protože na tom v ženském těle určitě zůstanou jisté důkazy, čili pokud je navíc vidět, že jsou tam jiné defekty, než kromě toho aktu, tak tam musí být nějaké škrabance na nějaké věci, ale i to se dá brát jako součást nějaké hry. Ale my musíme vycházet ze statusu in dubio pro reo, to znamená vše ve prospěch obviněného, čili pokud no, tvrzení na tvrzení je opravdu záležitost velice pečlivého zkoumání, jak to posoudí soudní řízení. Pro toho člověka nebo pro oba dva to vůbec není určitě příjemná záležitost, protože jako někoho obvinit ze znásilnění a potom to následně prokázat je velmi, velmi komplikované. Jo, čili tam je ústavně soudně znalecký posudek, jsou tam psychologové, psychiatři, je tam hromada kulatých razítek se statním znakem, který musí rozhodovat o tom, co a jak je, jak povaha té člověka. Jo. Čili logicky, jestli má někdo trestní minulost, kdy už byl třeba souzen za 2-3 znásilnění, tak ta pravděpodobnost, že spáchal další, je větší než ten, kdy člověk má nevím, manželku, děti a rodinu a tak dále. A musí se vyhodnocovat spousta okolních faktorů, které přispějí k tomu, aby se ta věc objasnila. Může to být součást nějakého vydírání. Jo? To prostě tak je. Dneska žijeme ve společnosti, která není úplně nejzdravější a posuzovat ty věci objektivně je pro ty soudce velmi náročnou záležitost. Ta má otázka nešla až do toho trestního řízení v rámci před soudem, ale třeba v tom přípravném řízení u té policie, toho nejnižšího orgánu, který vůbec to dává dokupy, jo, nějaký zupák na obecné kriminalitě. Tak no to je vlastně násilná, přípravné řízení je nic. Jo. Ale jak, to, že mi někdo sdělí obvinění pro nějaký přečin, trestný čin, zločin. Dneska je v tom strašný chaos, kdy si byl trestný čin a přestupek. Dneska v tom někdo udělal bordel, takže překopal celý trestní zákoník, což si myslím, že akurát komplikuje práci policie, ale to sem nepatří. Spíš o tom, že policie jako taková se vesměs snaží všechno dostat až před soud. Ať ten si rozhodne, aby ta policie nemusela
jak to říct, ješitně nebo spíše alibisticky rozhodovat o ukončení toho trestního spisu. Čili většina těch policajtů se snaží dneska všechno tahat před soud a ten si rozhodne. Což je víceméně velmi nepříjemná záležitost pro všechny, protože když už to musí rozhodovat soud a ten člověk musí čelit nějakému obvinění, přitom je to jenom přípravné řízení trestné, tak absolvuje nepříjemnou masáž až po ten soud. A určitě to psychicky není nenáročné pro člověka, který není z oboru. Jasně, takže ta rada zní nemluvit, nebýt, využít práva nevypovídat a mlčet, ať si hledají, co najdou, nebo jak. Já osobně jsem toho názoru, že pokud já jsem se ničeho nedopustil, tak já klidně podepíšu poučení a vypovím věci tak, jak se neodehrály, nebo spíš odehrály. Jo? A pokud jsem si jistý tím, že jsem nic neprovedl a soud uzná věrohodnější mou vypověď, než tu, která si to vyměnila za nějakou prospěchařskou záležitost, aby to nechal zrovna vyhodnotit tím soudem. Když už policie je tak na tom slabá, špatná, no, tak nech to ten soud teda vyhodnotí. Ovšem otázkou je další věc, a já jsem toho taky součástí, že když už teda dojde k tomu, že ten člověk čelí takovému křivému obvinění a policie je zprostí toho člověka, měla by automaticky jako odstrašující případ toho člověka exemplárně potrestat tím křivým obviněním na druhou stranu, aby si to ten člověk příště rozmyslel, anebo byl aspoň 3-4 roky v podmínce, než vymyslí další blbost na někoho jiného. A tady ta justice prostě selhává, ta to neumí. Takže bys doporučoval, aby automaticky, když je zprošťující rozsudek, tak oznamovatel byl ihned v rámci toho... Nebo by docouzený z fleku. Jestliže rozsudek nabude právní moci, mělo by přijít sdělení obvinění, následně obžaloba a ten soudce by to měl recipročně vrátit tomu, ať si z toho lidi nedělají srandu. Protože to opravdu pro toho člověka znamená obrovské životní posuny a nepříjemné psychické traumata do budoucnosti. Ale když uvidí, že ta justice zareaguje tak, že potrestá toho provinilce, který si tu celou věc vymyslel, tak je to budoucna, je to memento mori pro ty lidi, kteří mají tendence k tomu to dělat opakovaně. A když ta justice na to reagovat nebude, no tak s jídlem roste chuť. Jasně. Takže já děkuji za vyčerpávající odpovědi na mé otázky, kdy téma jsme posunuli krapet dál, ale to vůbec nevadí a budu se těšit na příště. Samozřejmě já taky. Děkuji.